Si manifestuju, že tady najdu kámo, nemůžu skákat kámo, chápeš? Tak jsem v piči. A můžu, a? Jsem z toho. Říká Hector, říká Tiger. A haters. Uprdělat celá republika ví, že já mám se skvěle. Překrasno. Joj. Je, tady je. Peanut. Komu? Tak jsem posl... No. Dobrá, na to vytahu, čus, sarus. Musíš mít dva toho pičusa, vyfro. To, co běhá rychle. No, 9 FPS. On taky domněl se blíž. No to je tak maska. To. Mm-hmm. Tak já jsem v pekle, no. Aha. Já jsem v Německu. Cože? Že... Víš, prostě stříhala kámo Felice před tím do výfoku? No. Ah! Ty pičo! Tam vidí dole, on se dívá. Oh! Dívej, dívej. Hlo. Krasná bomba. No. A pěl si vzadí. Hodně věcí udělám, všechno bude dobré, dobré ráno, dobrý den. Jsem pozitivně naladěn. Rým, ne? Zabil jsem. Ty pí... A taky. Taky. Jdeme ti. No.